Takže já tě zdravím u novýho fanlogu. Zahájili jsme sklizeň hrachu, neboli směsek. Už mi jámu skoro plnou. Stejně se nám to do toho nevejde, takže budeme muset dělat hromadu. Což je škoda, ale nedá se nic dělat. Když se tam nevejde, co s tím, že jo? Kdyby měl přijet Sven s kombilejnem, vyprdnout mi to tady předtím a budeme to zase hrnout nahoru. Děláme to do klínu, už od začátku. Jízbo nakonec nevyšlo, kloubák. Nevíme proč, ale to je fuk. Musíme tam vytáhat s tímhle kocourem. Sice moje gumy tomu moc neodpovídají, ale pere se s tím slušně. Zdatně, tak. Kolega šlape, co to dá. Ale zase ne moc, jelikož to je mokrý držka. Tak to asi tolik nechceš šlapat, z toho nevymačká všechnu vodu. Tak jen tak, aby to bylo hezky upěchovaný. Dneska by si měl teda jáma zakrejt. Takže se to dodělá, zakraje se a bude se dělat na asfaltě. Se bude dělat hromada. Tak. Tak to bude všechno to tamtom skvělý. No, nějak si musíme poradit. A díky všem, co mě podporují, i těm, co mě podporují na PayPalu, moji tvorbu, ať už finančně na PayPalu, teda, kde tam mě můžete podporovat, tak i co se týče sdílení, komentování, moc si toho vážím. Teď na mě vyšlej memečko, poprvý snad. A mohu když tak, protože... Tak, tady by někde měl být. Tady tak jsi schovanej, panáčku. Jo, tak jsi schovanej, joj. No jo, ty vole, tak to... Tak, no tady prostě... Už tak to najdete na meme.leson. Měl jsem ho na tom na Instastory. Jako pohavilo mě to, no, jako... Že to někdo najde v mém videu, jestli to takhle spojí jako dobrý, no. Jako proč ne, že jo? To nevadí. No, musíme se s tím poprat, ono to je mokrý, moc se tomu nechce, tomu jízbu. Občas se to teda hrabe jak bejk, ale... To zvládnem. Škodovka je tamhle. Ta už asi jezdit nebude. A i tam je po cestě zdechla, jak bylo v videu zmíněno. Jinak, Paula zapadl, ne teda u nás se sekačkama, ale když byla výpomoci, tak to tam zase šoupnul. Tak ho tahali dva Fendy 930 a ani ho nemohli ho tam tu dostat, ale nakonec ho vyrvali. Ale měli co prej dělat, aby ho vyrvali. Že Paula má letos na to zapadávání nějaké štěstíčko. Má ale to z nějaké štěstíčko za zapadávání. Tak, už tady vezmeme od krajesky. Není se extra velkou vrstvu, protože jinak to nepojede prostě. Nemám gumy, tak mi to nejede vůbec. Takže to je hezky v klidu, tak rozhrnu. Ahoj, já tě zdravím. Jezdím furt takhle na jedničku, v klidu, hezky. Nějak nechvátám, ať se to hezky v klidu, ať to hezky pomalinko rozhrnu. On to udusá, a když tak si počkej, no tak co, veď. Tak si počkej, však proč byste nemohli počkat, že ano. Já v tom nevidím problém, si počkej. Taky už se stalo, hodili mi na dvě fury a nemohl jsem se přes to přebojovat vůbec. Ale jak to nakonec vyšlo, no jak to dopadlo nakonec.
scéna máme taky hotový. Tady do toho ještě se zahrnuli jak směsky, tak i obnovy. A vlastně jaký byl hrák s ječmena a strávou, že jo. Takže takhle. Jinak vás je čím dál víc, jsem za to rád. Někdo se mě ptal, že by mohly být třeba titulky v polštině, co tam psali nějaký Poláci, nebo v angličtině. Ne, musel bych najít někoho, kdo to třeba zvládá tohle, jako bylo by to podle mě docela zajímavý. Bylo by to dobrý. To si myslím, že ten dosah by tam asi byl, ale uvidíme, no, co, jak to dopadne nakonec. No. Tak. Musím brát také vždycky po troškách, jinak já to nevědu prostě. Co je na nás dělat? Kumbák trení. Jako jo, zajezdil bych si s tím rád, kurník, s kumbákem. Bylo by to v tofu. V topu. Jak říkají majitel Octavii, ovce v topu. Ovce v čipu. Tak. Kdyby vás zajímalo, tak ty válce, co má za sebou, tak váží 45 metráků. Je, ale zvedne to, ale jako, jakože má to úplnou prdel už, no. Když to zvedne. Tak to už se na trošku odlehčí, předek se hezky odlehčí. Sami jste viděli na videu stáhání, že stačí přitáhání trošku zvednout a hned na zadní. Takže v tom nevidím problém. Počkej, já to budu tam, tam to budu házet, musím to tak odhrnout. Něco si třeba dotáhnu, něco vytáhnu, něco si takhle vyvozím. Hlavně zasypat rohy. A kdyby se to zhouplo, tak ať se nepověsí strach to nebo to do rohy. Fej srovnej. Tak. A už je tady. S Holandem a s Grandem. Můj Holand, to není můj Holand, nebo můj. S tím, co jezdím, jak to není on. Tenhle člověk postřík je při hnojování. Raider, s kterým jezdím já. Má na svůj kultivační kola a víte jak to je. Musíme táhat esa z rukávu, takže musí jezdit co má kola. Navrstvíme. To má traktor tamhle, dobrý. Tak navrstvíme to hezky, v klidu. Tak. Je to teda mokrý jako dost, no. Nevím, no. Vlastně v ten den, když se seklo, tak to ještě trošku pršelo, a jako pršelo 2 mm, jak ono v celku nic není, že jo, ale... Nějakou vlhkost to tomu přidalo. A my se bojí, že ještě bude pršet dneska odpoledne, že se nestihne zakrýt jámo ani. Si myslí, jo. Snad se to stihne v klidu. Hlavně ať jámo přikrytá a... Tady už tenhle klín tady takhle, tak ten ještě trošku tam navozí materiál. Nechci to moc vytahovat z té jámy zbytečně. Takže asi spíš takhle co nejvíc v těch panelech, aby to bylo kurník. Pítí už než čtveš pěkně teda jako. Zmrzlina je otřesen.
Hele, bude mít všechny plný, já mám plný, ale ještě je směska z Lenska. Tý poslední, ale ta mám tam bude na kukuřici, ta já mám, takže musím mít ještě na kukuřici zásobu nějakou. To se mi bude dělat hodně hromad. Prostě není kam to dát, no. A dělat vaky je celkem drahá, celkem drahý, no. A moc na toho něčeho nedá, jestli dá 5 hektarů nebo 10. A není moc, no. Mr. Bobík jde. Máme tady někoho, kdo jezdí se smykovýma nakladačema, s Bobíkem a tak? Pište mi do komentářů a pište mi, jestli u vás třeba máte KMBčko, nakladáš nebo něco tomu podobného, tyhle ty starší, nebo Fadromu a takovýhle ty, nebo jestli u vás máte čistě nový od GCB třeba, nebo jestli jdete manipulátory na Javně, to mi taky napište do komentářů, jak to je u vás. Jestli to je u vás takhle, že to děláte manipulátor, nebo jestli máte klouboj, nakladáš na to. Nějaký velký. Co už tě podělte do komentářů o to, budu rád. Tak, my to máme rozdrhnutý. Tak, teď koupí další. Teď to přejede. Tak. Tak to pojď vyklopit. Ach jo. Mám stylový tričko. Největší kanec ve revíru. Jsem ale koukal, že se naostřil, tak já nevím. Jsem dost tak nerozdíl. Kanec ve revíru. Starý balíky se nás tady skovaný pod tím, pod třebama. Seníky jsou narvaný, něco jsme prodali, nějaký seno. Pro koníky. To největší polo už je sklizený, to mělo kolik? Kolik to mělo? 35 hektarů? Směsky, nějak tak. Nebo 40. Nějak tak to mělo. Ty přesně nejsem jistý. A kdybych měl čas, tak ten doletí dronem. Ale už to je sklizený, takže máme smůlu. Jde to použít předek. Když to nejede. Přesně. Šup na pole. A to, jak jsme mysleli, že to perpetuum mobile se vytáhne dvakrát za rok, teď co jsou směsky, tak jede furt, otáčí to. Jelikož něco to sekli se schozem, ale takový porost to byl, že to prostě normálně s tím schozem to normálně zarvalo, takže to musel vzít normálně diskovou, bez schozu. A nahrnoval to s tím co jsem stříkal, s tím perpetuum mobilem, my tomu říkáme. Byl jsem sám se sebou. Jo. Můžeš být pyšnej, budeš v televizi. No, ale ne v dobrém, to není nevím, nevím, jestli mám být pyšnej. Náhodou, dokud jsi v televizi, no a tak je to v dobrém. Bych byl chtěl být na čase, je jedno. To je dokument o labutích. Já můj píče. Hele, hlavně nejezdí moc ke kraji, ať nejseš večer v hlavní vysílací čas na zprávách, jo? Takže opatrně.
uhni, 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 ty seš, tak, je to to možné? Kolo ještě nepotřebuji zadní, kdyby tak jako, obě najednou. Já ten rohlík, jo, co to je? Kdo se rohlík? Aha, to není rohlík, to je pěna. Kdo se rohlík? Se nám podívej tady, u toho, u toho. U závradlí. Ty víc se rozpoukal takhle, to bylo na jednom místě. Titanic se potápí. Já se valím ze dveří. No. Je to fakt nějaké mokré, začíná nám to nějak pěnit. To není moc dobré. Tak. Šup, my jsme mu za ty zastypali rohy. Příští týden mám celý týden dovolenou, to bude nádhera. Budete mít zase léto vlogu si myslím, a ne jen ode mě, a zase to nejde. Tak to půl kolečka, vyklepni to jen doma je. Tak se nás potěším. Odpočinu, tam budu běhat po poli, takže jedeme na Slovensko. Takže se moc se těším konečně se po roce. Krásný, jak se ten Pepík veze, víš? Tak. Rozhodnem to tady. Tak. Já si vyjedu nahoru a rozhlídneme se. Když se tam vyjedu, no někdy mám problémy jen nahoru teda jako. A tady to mám ještě jaký posečený, tady je obnova. Ježišmarinko, marie. To víš jo, napadnej mi to třeba, vole, děťo. Já to vůbec nemusím to, ale... Tak. Ukáž, má to udusený aspoň chlapec, trošku. Oh. Jo, jo, jo. No, tady je to posvícený ještě. Mák, jak nám krásně kvete. A Paula už je tady. Paula už je tu. Paula už je zde. Zase jdeme do kočáru. Tady vedle mě. Však o ty jsem mluvil. Tak, Paul, vystip to. Jo, 19 minut s váma kecám, jo, kurník. Nebo nějakých, nevím, 15 minut. No, to nevadí, to ještě rozhodne tohle a... To je takový, taková forma mini vlogu, protože... Myslím, že... Kurník, ty vysílačku, nech to! Vysílačka.
No, přílečku neovlivníme. Což by stichla. A jsem rád. No, musím to tam bohužel takhle tahat, ono to jinak nejde prostě, no. Vyplnit ještě tenhle ten tajten, musím vyplnit a... To... Asi chytám nějaký signál někde asi, jo. Taháme až nahoru, taháme až nahoru. Už mě neště nebo tě vypnem. Takže jo, mě bude ta vysílača srát. Bože můj, nic nemůže fungovat normálně. U nás budu už až koncem července. Tomu 25. spíš bych to viděl. Přesně. Už do spodníkách jedou, na Slovensku už kor, Maďarsku ani nemluvím. V Česku se to už taky rozjíždí, ozimáky, inkarnát a podobně. Takže... Hlavní sezona roku už je asi tady. Která se rychle uteče a zbude zima, no. Takže... To je vždycky tak, no, rychle to uteče a... A vidíme tak sem. Šup. Zasypeme si roh hezky. Šup, šup. Tak. Kdybyste potřeboval někdo kolo na 517 nebo 16 přední, tak ty máme na prodej, kdybyste někdo chtěl, tak... Ještě mi napište do komentářů, jak se vám celkově líbí tenhle styl videí, ty farlogy. Jak se to třeba za ten rok v Česku posunulo. Co se týče tenhle farlogu. Jak jako vy diváci, jak to na vás působí, my schválně dejte vidět do komentářů. Tak, rozdrneme ještě tohleto a... Sjezdí na jedničku, no, jinak to pak nechce jet. A zbytečně to trápí na dvojku. Taky není úplně ideální. Není, no. Zaplníme tohle. Všechno jsme šli v domů až ve 4:10. Takže jsme jezdili dlouho včera. Včera jsme nějak jezdili díl, no. Ještě, že byla aspoň svačina. Nemám rád, že jezdím dlouho a nemám jednostavnou svačinu. Mě vždycky dokáže vytočit. Jak mám jezdit bez jídla, jako to je strašný. To nejde takhle. A doufám, že se ti dnešní fálok líbil. Jestli jo, tak můžeš zanechat odběr, like, komentář samozřejmě, pokud něco zajímá, nebo chceš mi něco napsat. Pokud mě chceš podpořit třeba i finančně, tak tam máš dole odkaz na PayPal. Všechno už poslal něco, moc díky, vážím si toho. Všechno bude investováno na do tvorby samozřejmě, ať už co se týče postprodukce, týče techniky na focení, natáčení. Nákup, hlavně nákup hudby, která jako úplně není levná zrovna. Takže za to budu moc rád, samozřejmě
pokud jenom chceš, nikoho nemůžu nutit. Ne, že budeš běhat tátovi, no mámě nevezmeš, dámhle kreditku, jo, nepůjdeš mi peníze, ne, že to uděláš, jo. By tě doma zabili normálně. To nedělej. Ale pokud máš nějaký, to tak klidně můžeš. Je to tvoje věc, nechám to čistě na tobě, pokud mě chceš podpořit. Samozřejmě za každé sdílení budu rád. Já doufám, že ti moje fanoušky stále líbí. Nebo jestli už tě utrobu, nevím. Nedokážu posoudit, já to tak jako moc ne to. Lidi na to koukají dost. Snad se jim to i líbí. Já doufám, že se vám to líbí. A já doufám, že ti dnešní fanoušky líbily, jestli jo, tak nezapomeň na like, odběr, sdílej, komentář, komentuj všechno možný. Určitě se pojí na moje předchozí vlogy i na, na jiný videa, co mám. A já se tomu těšu našeho vlogu, takže se měj a star.